Dobré ráno. Jednou je to. Jo, je to. Zavoláme, uděláme. Budoucnosti teď. Ne, to vystřihněte. Držíme prst na tě ve budoucnosti. Jo. Střih. Mladý, iniciativní. Někdo bude mít tak na branku, nebyl se toho bát. Když je to těžký z začátku, tak vydržet, přinese to ovoce. Můj osobní cíl je... Hodina 6. Dochvilnost. Taky bych mezi nás rád přivítal nové kolegy. Stále rosteme a mě baví si i navzájem pomáhat. Chtěl bych, aby jsme se všichni jako firma někam posunuli a tím pádem se mohlo vyrůst i já. Přebral více zodpovědnosti klidně. Klidně, to by bylo taky Nebral bych se toho, Ano. takové výzvy. To je hezký. Hmm.